rada včera schválila dodavatele dvou akcí silničních. Ta první, jak již bylo řečeno, je v Bradlecké Lhotě, kde budeme rekonstruovat komunikaci v celkové délce 1,8 kilometrů. Bude se jednat o kompletní rekonstrukci komunikace, včetně odvodnění, obnovy propustků, příkopů, úpravu krajnic, s tím, že tedy dojde k zachování šířkových poměrů a budou upraveny i sjezdy z komunikace a všechny činnosti s tím související. To, co je pozitivní, je trend, který zaznamenáváme u staveb silničních s malým poměrem té ruční práce. A to je to, že ta předpokládaná hodnota zakázky byla 21 milionů 73 tisíc korun a vysoutěžená cena je 14 milionů 447 tisíc korun, což je samozřejmě pozitivní a zatím u silničních staveb se nám tento trend potvrzuje. Tou druhou akcí, kterou budeme realizovat a kde jsme včera schválili dodavatele ze 4 doručených nabídek, v té první akci to bylo 6 nabídek, tak to bude stavba v obci Horní Braná, která je rozdělená na dvě části. Tu akci B bude realizovat obec, bude se jednat o výstavbu chodníků veřejného osvětlení, cílem bude zvýšení bezpečnosti v té lokalitě. Je to další z akcí, které budeme dělat na základě smlouvy o spolupráci s obcemi, což je teď velmi časté a myslím si, že to je efektivní způsob, jak zlepšit stav komunikací v těch jednotlivých obcích. Druhým investorem v téhle akci samozřejmě bude Liberecký kraj. Budeme kompletně rekonstruovat stávající vozovku recyklací za Studena. Budovat budeme odvodnění vozovky, a což v téhle lokalitě bude obzvlášť složité, protože to je v zastavěné části, ale souvisí to vlastně s tím, že chceme opravit jeden z klíčových výjezdů vlastně z obce, který je využíván i jako cyklostezka, a jsem rád, že se to propojilo i s akcí obce. Tady se také povedlo docílit významné úspory, protože vysoutěžená cena je 23 milionů 886 tisíc včetně daně a ta maximální možná přípustná byla 26 milionů 520 tisíc.